to tak divný. Zavedeme! To je prostě úplnej, to je eko. Tak, jo. Takhle my je likvidujem. Ono zvedne na tu hranu a když ho zvedne na tu hranu, tak by to bylo. No, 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 ještě kousek. Je tam. Takhle ten highlight. Počkej, čo máš taký auto, ešte upravíš terén, ty vole?